zpívám hrajma David Leia. Děkuji za pozornost.
záhada kolem nás. I nadále je tady spisovatel, scenarista, záhadolog Arnoš Dvašíček, Karel Smíček, režisér, herečka Bára Sajdlová a díky telefonu to máme dalšího hosta, muže, který má záhady rád a rád je také ruší. Dámy a pánové, po telefonu Standa Motl, zdravíme vás z Tobogánu, dobré dopoledne.